Old Shatterhand zarazil koně a seskočil na zem. Henryovka, kterou svíral v dlani, se zablízkla v záři zapadajícího slunce. Ano, milí diváci, ti z vás, kteří odpověděli na naši otázku, jak se jmenovala slavná opakovačka Old Shatterhanda, odpověděli správně, pokud nám napsali Henryovka. Později tuto pušku vyráběla značka Winchester. No a mezi těmi, kteří odpověděli správně, to byli například Jiří Vodička, Jana Jelínková, Mareš Luboš, Zdeněk Jirku, jsme vylosovali Vejvodovou Jiřinu, slečnu nebo paní, to nevím, Vejprnice 194. Malý dárek od západočeského nakladatelství v Plzni je už na cestě. Dobrý den, ještě ta, co to je kamerál? Nevíme. A vy víte? Nevím. Nevíte? Nevadí. Naschledanou. Naschledanou. Dobrý den. Dobrý den. Dovolte otázku. To nebyla ta otázka ještě. Ne. Víte, co je to kamerál? To vím velice dobře, protože tam přes 10 let pracuju. No tak to se mi povedlo. Tak nám to povězte, co to je. No je to tahle ta budova tady vedle a teď dneska je tam městský úřad. Dobrý den. Dovolíte otázku. Co to je kamerál? Kamerál. Kamerála. Kamerála, tak to nevím. Nevíte. A víte, jestli budete mít holčičku nebo chlapečka? Vím. Co budete mít? To vám neprozradím. Tak přejeme hodně štěstí. Naschledanou. Víte, co je to kamerál? Samozřejmě, že vím. Stojíme skoro před ním. Je to ta budova tamhle za námi. Jak pak byste to nevěděla, vidíte? To je paní inženýrka, architektka Andula Hostičková, náš dnešní, řekl bych takový odborný poradce, kterou jsme si pro dnešní téma pozvali. Co si o kamerálu povíme? Mohli bychom si nejprve povědět, co to vlastně kamerál je. Byla to úřední budova, jakýsi finanční úřad, kde se vykonávaly všechny operace s vybíráním poplatků pro města. Ano. A z které doby vlastně ta budova existuje? Kde jsou její počátky? Její počátky leží v konci první poloviny 19. století. Je to také krásná ampírová budova s pilastry, s tím vysokým štítem nahoře nad nimi. A je v dnešní své podobě jenom polovičkou své původní rozlohy, kdy ta druhá polovička zmizela v době výstavby Slovanské besedy v roce 1901-1902. Ano, která bezprostředně vlastně sousedí s kamerálem. Je opředena ta budova nějakou zvláštností, nějakou pověstí nebo nějakou zajímavostí? Pověstí ne, je to pravda, ale tato budova byla postavena z výhry v loterii. Jo, to je zajímavé, pověste nám o tom. Hlavní výhry v loterii. Rodinu plzeňského knihaře Vojtěha Heslera potklo nesmírné štěstí, ale takové štěstí v podstatě náhodné, protože dostal 50 losů loterie, aby je rozprodal, což se mu nepodařilo. Takže nakonec jako si je musel, jeden z nich si musel ponechat pro sebe, protože ho nikdo nechtěl koupit, on totiž měl zvláštní číslo, jedničky a nuly dohromady. Každý říkal, no to je tak zvláštní číslo, to nemůže nikdy vyhrát, leč stalo se a tento los s velmi zvláštním číslem vyhrál 25 tisíc zlatých. No a z toho potom o několik rok později nechal postavit pan Hessler úřední budovu k pronajímání, aby mu tedy přinášela zřejmě další peníze. Zdá se, paní architektko, že jsme téma kamerálu vyčerpali, ale my vás ještě nepropustíme, protože vám, milí diváci, dlužíme ještě jednu odpověď, nebo lépe řečeno její upřesnění. Pojďme se tedy společně podívat do míst, která k tomu mají také co říci. Teď si asi mnozí z vás říkáte, no jo, pustili Šolce před kameru, tak hned musí dělat reklamu divadlu, ale není tomu tak, paní architektko, proč jste nás do těchto prostor zavedla? Protože dlužíme divákům ještě povídání z minulé otázky o tom, kde byla první Škodovka. A jak tenkrát odpovídali naši diváci na vaši otázku? No, mnozí z nich odpovídali, že v Sedlci. Samozřejmě měli také pravdu, ale protože si vyprávíme o městě Plzni, tak jsem při kladení otázky měla na mysli právě tuto v Tovární ulici. Ano, pojďme se trochu porozhlédnout a říci si něco zajímavého a podrobnějšího o této vzácné budově. No tak ve zdech tady pod námi jsou vlastně skryty obvodové zdi té původní
Valdštejnovy strojírny, postavené v roce 1860 bratry Belaniovými pro hraběte Valdštejna, kterou on potom jako o 9 let později v roce 1869 prodal Emilu Škodovi. A tady vlastně tedy jsme na místě, kde stála první Škodovka. Počkejte, říkala jste Valdštejn, to je nějaký příbuzný toho našeho starého známého z Chebu? No tak jestli je zrovna jeho přímým potomkem, to nevím, ale v podstatě se jedná o tutéž rodinu. Ano. Je zajímavé, že já vlastně 27 let jsem do těchto prostor, ne teda jsem přímo do té malírny, ale o 2 patra níže do Krejčovny chodím na zkoušku kostýmu a vidíte, tak to jsem vůbec netušil, jakou historii má tato budova. Co bylo na přelomu století? No, když přestala sloužit jako Škodova strojírna, tak v souvislosti s výstavbou Velkého divadla byla přeměněna na divadelní sklady. Ano, a do kterého roku? A sloužila takto 20 let, vlastně až do 17. srpna 1922, kdy došlo ke katastrofě. K jaké? Z rána tady začalo hořet a divadelní sklady, včetně fundusů, kostýmů, kulis vyhořely. No a co bylo pak, protože barák stojí dál? Pak nastoupila magie čísla 3, protože do 3 dnů od požáru byly trosky vyklizeny, zdi očištěny, zbytky budovy zaměřeny a do 3 týdnů vypracován projekt rekonstrukce, do 3 měsíců vypsáno ofertní řízení, nalezena stavební firma a potom do roka a do dne se otevíraly tyto krásné divadelní sklady s tou přenádhernou železobetonovou kopulí na rozměrech 19,5 na 17,8 metrů. Ano, to jsou rozměry tady toho půdorysu. No a já si myslím, že bychom se mohli teď podívat, jak vypadá exteriér této budovy. Co říkáte? Je také zajímavý. Tak pojďme. No a my už jsme se přesunuli před naši budovu. Nacházíme se právě v Budilově ulici a můžeme si o naší slavné stavbě povědět něco z pohledu zvenčí. Proti nám právě ústí Tovární ulice, která vlastně dostala své jméno podle té původní Škodovy strojírny. Ano, a ten další název už koresponduje s jejím dalším využitím. Název už koresponduje s divadelními sklady a i konec konců kupole zase připomíná na účel tím, že napodobuje tvár kupole Velkého divadla. Ano, ono to působí dojmem vlastně budovy divadla. Jako by to bylo divadlo. No, a když jsem vám vyprávěl uvnitř o magickém působení čísla 3. Nezmínila jsem se o tom, že budova byla nejen velmi účelně postavená jako krejčovna, malírna, kulis a příprava všech těch potřeb, které k divadle jsou, ale že to také i zvenčí je velice krásná budova, která obohatila obraz města o budovu, která má na sobě jakési náznaky kubismu, jak je vidět na tom jejím vnějším kabátku. Ano, tak se trošičku posuneme, abychom to viděli ještě lépe. A povězte nám tedy o některých konkrétních detailech. No tak samozřejmě k období kubismu patří ona skřížená páska nahoře pod kupolí, trojnásobně skřížená páska. Patří k tomu také ty agresivně proti pozorovateli břitem otočené pilastry. A pokud jde o ty masky? To jsou maskarony a v podstatě, když jsme hovořili o tom, že účel budovy byl služba divadlu, tak také jeho vnější kabátek o tom vypovídá. Jsou to divadelní masky a v architektuře se jim říká maskarony. Dobře, no a já bych vás teď požádal, paní architektko, abychom se posunuli o několik set metrů dál k budově neméně věhlasné, která má s touto budovou mnoho společného. Prosím. Pojďme. No a my jsme se přesunuli už před Velké divadlo. A tady právě vidíme paralelu v tvaru kupole, o které jsme už hovořili u divadelních dílen. Ano, tam jsme si říkali, že nám ta budova připomíná vlastně budovu divadelní. A bylo to naprosto záměrně tak vytvořeno, aby připomínala, protože takové kupole vlastně patří k divadelním budovám, protože nedaleko odtud vlastně jsme měli budovu malého německého divadla, které rovněž bylo zastřešeno podobným způsobem. Tak tady stálo krásné malé divadlo. Divadlo, které
bylo obklopeno krásnými, vysokými, vzrostlými stromy. Já sám se ještě na Malé divadlo pamatuju. Když jsem přišel do Plzně před 27 lety, tak jsem měl své první premiéry. Vysoké, vzrostlé stromy zůstaly navěky teda uchovány v mé paměti. Jak ale se dívat na Malé divadlo z hlediska odborného, architektonického? Patřilo k těm nejstarším divadelním budovám v Českém království. Byla to klasicistní budova s krásnou vznosnou kopulí, obdobnou zase té, jakou dneska vidíme na budově Velkého divadla. Mezi Plzeňany se vypráví, že bylo likvidováno proto, že s tou rekonstrukcí bylo nutno zároveň postavit památník, jinak by se nedostala dotace na tu přestavbu. Tehdejší ředitel Rudolf Kubáček však nesouhlasil s tím památníkem, který neměl patřit Američanům. A proto prý to byla jakási pomsta moci pánů tehdejší doby, že to divadlo zbořili. Tak o tom nic nevím, ale pokládám to za možné. Každopádně, i když je to jenom domněnka, stavět je rozhodně ušlechtilejší než bořit, a pokud někdo má na svědomí tuto likvidaci, která nemá obdoby ani v Evropě, ani ve světě za posledních 100 let, myslím, že si to tehdejší moci páni za rámeček určitě nedají. No, paní doktorko, já vám tedy děkuji za dnešní vaše zajímavé povídání a s vámi, milí diváci, než se rozloučím, musíme ještě jednu věc vyřídit, a to je naší závěrečnou otázku na rozloučenou. A co kdybyste nám ji konec konců řekla dneska vy? No tak vzhledem k tomu, že jsme hodně mluvili o divadle, tak mám na diváky následující otázku. Víte, kde je v Plzni dům, ve kterém zemřel Josef Kajetán Till? Výborně. A vás prosíme, abyste písemné odpovědi posílali na známou adresu TV 19, Reslova 12, Plzeň.